Ministr zemědělství Marek Výborný v rámci své návštěvy Ústeckého kraje strávil několik hodin v Žatci, kde se v rámci programu setkali jak s vedením města a panem starostou Radimem Leiblem, tak i řadou chmelařů. Tak pane ministře, co vás přivedlo do města chmele a piva? Tak jako ministr zemědělství je pro mě chmel jednou z klíčových komodit. Jsme třetí největší pěstitele chmelu na světě. Žatecký plonaný červeňák je naše národní dědictví, o které musíme pečovat. Snažíme se i tímto způsobem cílit podpory státu. Starosta poté řešil s panem ministrem i další možnou spolupráci. Tak jak moc bylo konstruktivní setkání s panem ministrem? Já si myslím, že to bylo velmi pozitivní, protože bavíme se o tom, že si chceme Žatec posouvat a rozvíjet dál, potřebujeme mít na své straně takzvané ty silné hráče, to znamená jak vedení Ústeckého kraje, tak příslušná ministerstva. Pan ministr také ocenil zápis města Žatec na listinu UNESCO. No a Žatec mě udělal velkou radost, já jsem dneska osobně poblahopřál panu starostovi k zápisu na seznam UNESCO a my jsme připraveni jako ministerstvo zemědělství na tom spolupracovat. My s ministerstvem zemědělství plánujeme uzavřít memorandum o užší spolupráci. Už teď máme užší spolupráci s Národním zemědělským muzeem, které patří vlastně pod ministerstvo zemědělství, takže věřím, že ta naše spolupráce se bude rozvíjet i dál. Jsme třetí v rámci pěstování chmele na světě po Spojených státech a Německu. Z toho také plyne jednoznačný zájem ministerstva zemědělství a vlády České republiky dále tuto citlivou komoditu podporovat. To bylo i předmětem debaty se zástupci chmelařů. Pan ministr nám dal najevo, že ho velice zajímá chmel, což je asi kladné. Je to tak? Jak to vnímáte? No je to rozhodně pozitivní signál o tom, že někdo se s tím zemědělstvím a speciálně chmelařstvím zabývá. Já i na svých zahraničních cestách se snažím nejenom propagovat, ale také pomáhat s exportem například chmele, protože to je něco, co tvoří vlastně značku České republiky v zahraničí. Jaké problémy mají největší vlastně chmelaři v současné době? Chmelaři mají vlastně každý rok stejný problémy, to znamená, potřebujeme rozhodně počasí. Teďko máme trošku to počasí dřívější, než potřebujeme, ale ono se to zase do toho konce vegetačního období nějakým způsobem srovná. Potřebujeme mít čím ten chmel ošetřit, aby byl zdravý. Potřebujeme mít techniku, abychom to všechno zvládli udělat. No a pak i tu pracovní sílu, protože na tu potřebujeme na jaru, na zavedení chmele, na sklízení chmele, bez tý se prostě neobejdeme. Tak jak vidíte, ty problémy jsou každý rok stejný. Jedno z témat byla i podpora cestovního ruchu. Kdyby ministerstvo mohlo mít svého zástupce v přípravné skupině, jenž má na starosti další rozvoj Žatecka, jako součásti seznamu světového dědictví. Když jsem měl dneska možnost vidět město Žatec, tak je to krása vidět město, které se rozvíjí, které pečuje o památky, které souvisí právě i s tím, co je tady místně unikátní, a to je pěstování chmele. Ale je to potom i o těch každodenních běžných starostech, například používání některých přípravků na ochranu rostlin, kde řešíme složité debaty na úrovni celé Evropy, Evropské komise. My musíme vzít do hrsti zdravý selský rozum, když to velmi zjednoduším. Ale dělejme ty věci tak, abychom na straně jedné dokázali ochránit půdu, aby ty chmelnice na té kvalitní české půdě tady na Žatecku, Lounsku mohly opravdu být, ale na druhou stranu nesmíme znemožnit to, aby naši chmelaři ztratili ty obchodní kontakty směrem ke světovým pivovarům. My vyvážíme chmel tady z Žatce, z Žatecka na více jak 80 míst po celém světě, 80 států, a tyto trhy jsou pro nás zásadní a klíčové a tvoří vlastně unikátnost i potom krajiny tady u nás v České republice, a tohle to všechno do sebe musí zapadat. Dále se také připravuje i velká expozice chmelařství v Národním zemědělském muzeu, která by se pak následně mohla představit i v Žatci.